V lednu tohoto roku zamítnul Ústavní soud naši žádost s odvoláním na formální nutnost minimálního počtu poslanců, kteří by se pod stížnost podepsali. Nevěnoval tak pozornost argumentům uvedeným v této stížnosti. Obrátili jsme se tedy na senátory pro podporu naší ústavní stížnosti na zrušení zákona o vyrovnání s církvemi jako na poslední záchrannou brzdu a výsledkem našeho snažení jsou podpisy 19 senátorů, čímž byla splněna podmínka k podání ústavní stížnosti. Tuto stížnost v Senátu podpořili nestraníci, zástupci hnutí Severočeši.cz, ale i senátoři za ČSSD a KSČM. Ústavní stížnost se týká, stejně jako ta předchozí, především toho, že při projednávání tohoto materiálu došlo k porušení jednacího řádu v Poslanecké sněmovně, a to minimálně ve 3 až 4 bodech. Jednak je to odebrání slova poslance Michala Nováka jako stanovisko klubu Věci veřejné při projednávání zákona ve 3. čtení. Dále nedodržení termínu projednání zákona při vrácení zákona ze Senátu, kdy se mělo projednávat již na 45. respektive 46. schůzi a projednávalo se až na 47. schůzi. Další porušení jednoznačné je hlasování po půlnoci při vrácení zákona ze Senátu, a to dne 9. listopadu 2012. A poslední porušení jednacího řádu bylo hlasování této vratky senátorské v přestávce, taktéž asi půl hodiny po půlnoci dne 19.11. Dále se v ústavní stížnosti dotýkáme i podstaty tohoto zákona, to znamená podstaty tohoto paskvilu, a to, že církvi byl vracen majetek podle netransparentních parametrů. Od začátku jsme říkali, že požadujeme tzv. Výčtový zákon, který nebyl bohužel k tomuto zákonu dodán. Stanovená finanční náhrada je diskriminační či ostatním restituentům. Je porušena listina základních práv a svobod České republiky. Zákon prolamuje ve svých paragrafech hranici 25. února 1948 a zákon jednoznačně prolamuje tzv. Benešovy dekrety. A teď již k návrhům, které požadujeme po ústavních soudcích. Je jich celkem 6, ale v zásadě jde o to, aby zrušila usnesení Parlamentu České republiky Poslanecké sněmovny 6. volebního období číslo 1359 právě ze 47. schůze ze dne 8. listopadu 2012 k návrhu tzv. Církevních restitucí, odložila vykonatelnost tohoto usnesení, předběžně se odložila publikace tohoto zákona, dále odkládá účinnost zákona o majetkovém vyrovnání s církvemi pod číslem 428/2012, a což je důležité, aby zakázala do rozhodnutí tohoto ústavního soudu vykonatelnost pro osoby, které jsou především ve vládě České republiky, Ministerstvo financí, Ministerstvo kultury, Ministerstvo zemědělství, Pozemkového fondu a Lesům České republiky, aby uzavírali jakékoliv smlouvy, které by vedly k tomu, že by byl potom problém, když by se tento zákon zrušil. No a posledním bodem požadujeme po ústavním soudu, aby zákon o majetkovém vyrovnání s církvemi a náboženskými společnostmi zrušila a o změně některých zákonů vyhlášených dne 5.12. ve sbírce zákonů v částce 155 pod číslem 428/2012 se ruší dnem vyhlášení nálezu ve sbírce zákonů, pokud nerozhodne ústavní soud jinak.